Ahoj, tady je Kevar a máme tady další díl z hry Long Dark a dneska vyrazíme rovnou na výpravu, chceme najít naší vlčí hory, nebo tak jak se to jmenuje. Vím, že poslední jsme šli tím směrem a bylo tam teda kulový, našli jsme tam akorát sníh a jinak nic moc, ale já myslím, že stejně tím směrem asi budeme muset jít. Teď se mi tady kroutí nějak kabel od myší moment. Jo, už to vypadá trochu líp. Tak a my jsme šli posledně, že jo, rovně a tam je to schránka, nebo medvěd, to je schránka. A pak jsme šli jakoby tam doleva a nebylo tam nic, kromě sněhu, že jo. A ta mlha doufám jako řídne, nebo se... Nebudem to řešit, ta mlha tam prostě je. A nebylo tam nakonec teda nic, tam asi možná třeba časem někde dál, ale prostě v tomhletom místě bylo takzvaně kulový. Mrkneme se ještě rychle semhle, no, my stejně nenecháme nějaký základní věci ještě. Jinak já jsem teda trošku vytřídil inventář, nechci se moc tahat všechno možný, vyházel jsem nějaký ty nesmysly, co asi nepoužijem. Tady si bychom si dezinfekci, ne, ale mohli bychom si na ty hroznou Stacy Lime s vodou. Kolik máme jaká kilo? 28 a rovnou se napijeme. Prošlá, ňami. No, lepší prošlý, no tam může být prošlýho na tom, že jo. Maximálně bublinky, že by byly prošlý, jo, to by asi neměl jako i problém. Určitě, že z toho CO se nestane syrovodí nebo nějaký podobný blivajíc, co tady ta energetická tyčinka lehce mírně hodně prošla. A to jsou tam oříšky zase, že s tím můžeme krbit veverky, kdyby něco. To je nějaký svinstvo. Tady asi jinak nic nebude. Hele, je tam ta arašidová pomazánka, ono to teda hnusný jak čert, ale... A ne, to je prošlý až moc zase, ale tady byl proskve, to by možná být mohlo lepší než tady nějaký tady ten blivajíc, ale kolik máme, 29 kg, no tak to už je zase trochu hodně. Když to srovnáme podle kvality, tak vyhodíme tu tyčinku, která má 0,05 kg, takže to si nepomůže. Takže bychom mohli vyhodit asi něco jiného. Ne, mohli bychom jí sníst, jo. No, ale jsme ušetřili 0,3, jo, tak nazdar. Tak, ale jinak tady asi nic. Není, ale čokoládová tyčka totálně prošla a myslí tyčinka, hele, čerstvá, tak to si vezmeme a zahodíme něco toho něco jiného. Tady to, když mi přijde se škoda tohleto zahodit, že to jsou nějaký ty armádní dávky a to by mělo jako pomoct jako docela hodně. No a na zahazování je vždycky dost času, pak tady prostě něco povyházíme a ono nám stejně asi nic jiného nezbyde. To je přižrádlo? Ne, to je zaprášený vepřový. Jako já jsem si vyčistil inventář proto, abych se vlastně zaplnil tady nějakým bordelem. To nemá cenu tohle, jo, nic, brusko si necháme, podle kvality je nejhorší, co tohleto. Ale 0,25 prošlý fazole. No, zatím to necháme, budeme to házet cestou za sebou, když tak s tím budeme moc vnanit nějaký medvědy nebo něco takového. Tady jinak asi nic nebude, tady je to. Minový papír číst nebudeme cestou, nic to nemá cenu. Sirek máme dost, že jsme z toho mohli stavit nějakou opičárnu, lednice je prázdná, ale někdo by tady v tomhle tom počasí chtěl lednici využívat. Tak, jdeme dál. A kejvlku, potřebujeme tady nahrát. No, jak se nám krásně vyjasnilo, mlha je v trapu, vlka nevidět, takže půjdeme tímhle tím směrem. A ono těžko říct, že my jsme jako přišli tamhle odsud, myslím, že tamhle od té hory a šli jsme jako jaké směrem dolů, pak jsme šli tam byl medvěd, pak jsme šli zpátky a jsme tady, takže teoreticky, když my půjdeme jakoby doprava, že tady jsou zase, to vypadá, že jsou tady hory, takže my stejně asi budeme muset spíš směrem tamhle do toho místa, podle všeho dojít. Takže to asi vezmeme tudy, já se tady budu vyhejbat tady těm sněhovým závědím. To by nám prý mělo taky ušetřit, že jo, hodně energie a uvidíme, co tam bude dál. Nějak tady doufám, že tam bude aspoň nějaká akce nějakou posledně, to tam akorát opravdu sněžilo, nic se nedělo. Tak snad se tady něco dít bude, kdyby ne, tak něco veselého provedeme, nevím teda co a no, snad něco bude. Tak, my jsme šli posledně tudy, tamhle nahoru, s tím, že by tam něco mohlo být, bylo tam pendrek, takže tam nepůjdeme a tamhle nějaká skalka, tam by se možná dalo rozhlídnout docela jako pěkně. No, zkusíme vylíst tady nahoru. Poběhni. Zaber. Armádní cvik, makej. Jo. A z tohoto kopce vidíme, že tam je druhý kopec. Ale tam je nějaký most. Co je tamhle to? No, když si vezmu do ruky pušku. Tak si moc nepomůžeme. Ale tam něco je. Tamhle něco je to hnědýho. Typa jako... To je barák. Že jo? Ale nech si pušku v ruce, moc to třeba bude hodit. Ale teda tamhle tím směrem, jako na teda docela štve, že furt nemáme ten kompas žádný. Já ani nevím, jestli tady nějaký je, ale rozhodně to teda vezmeme tady dolů. Hop,
hlavně se nezabij. Dobrý. Tak, budeme pokračovat tamhle tím směrem. A tamhle, jakoby, jak jsou tam ty stromy, tam byl vidět nějaký barák, nebo aspoň to tak vypadalo, nějaká. To je jako ten tvar, jak mají třeba stoduly, že jo, takový nějaký ty velikánský na traktory a podobně, tam by něco mohlo být. Takže uvidíme, co tam bude. Já jsem si opravdu tady připravil tu myš nějak divně, jsem tady furt kroutí moment. Si asi... Jo, tudy. Si asi pořídíme zdrátovou, no, ale si už vidím, jak nic povinu vyměnit baterky, ona chcípne a já pak tady budu jak troubat, jezdit pod rukou po stole a nic se nebude dít. To radši přetrvím kabel. Tak, tady nic není teda, hlavně kvám, že tady jako nejsou ani zvířata žádný, ty medvědi nejsou, vlci nejsou, králíci už vůbec ne, to než bychom za celou dobu nějakýho chytili teda. Já myslím, že jsme chytli akorát jednoho, nebo chytli, že jsme našli akorát jednoho, že ho sežral vlk před náma. Ale jako jinak žádná to, žádná sláva. Tady možná vůbec by mohlo být nějaký rozhled větší, uvidíme, co tam bude. No, tady se asi závěji nevyhneme. Teď mi to nějak škublo a něco mi to tam zažbeptalo do sluchátek, nevím, co to bylo. Mám, že to nenahrávalo nějakou potvoru, nějakýho yetiho. Tak, co tady máme dál? Tady jsou stromy, to nás nezajímá, tady jsou další. Tady ten konec už nemá ani chudák jehličí. Hele, most. Hudba. Most rozjímání, jo. Já můžu maximálně rozjímat nad tím, jestli se mi povede tady vyskočit na tenhle ten mokraj. Ne, nic není. A je jelen, tam je druhý. Tam je rákosí, to se vlastně dalo jíst, jo, a dělal se z toho dělat trout, ale to nepotřebujeme. Tamhle ty vypadá jak nějaký hubitín vepředu, nevím, co to je. To může být sláma, nebo tamhle auták. To by mohla být sláma na poli, že jo, a tady další jelen. Jo, už je schovaný za plotem, jo, sičák jeden. A máš smůla, ti přes ty dráty stejně vidím. Akorát doufám, že... No, to je jako v háji, jestli tam nebude... Jo, dobrý, je tam díra. Že s tím myslím, že ten ještě neporadil, že jako ty oprovíš mezi drátama, nebo jako nedej bože přes něj přelít přes ten plot, tak jako jsme v háji. Nemazej zpátky tady. Jo, tam roste nějaký to... To jmelí, nebo co to je, nějaký ten lišení na tom stromě. Hele, králík. To je to nějaký pěkný, to je. Je uťák. Tady v tomhle se jako klasicky ta, že jo, ta baterka, kdyby se nám běžilo moc na tom, když si vezmeme do ruky. A v kufru. Jo, to už jsem někde našel párkrát. Zahoď tu pušku, já jsem tady 100 cenervní. Jo, plus minus rovná se rána, nechci, děkuju. Sušený hovězí, no. Vydrží na věky. No to jo, zatím jsme toho moc nesnědli. Sirky, 20 sirek. No, 10. Les, šupka. Pojď, taťkovi. Jenom si napij. Tak, bysme měli. A vezmeme to tady podle té chuti, hele, no, tak podle té chuti. 0,01, to je moc velké. Aha. V autě se nedá jíst. Že by. No možný to je, že jo. Tady. Jelen, králík. Sláma. Tady je dobrý, že to je krásný vidět do dálky. Takže by tu jako nemusel být žádný vlčák nikde. Jestli ovšem není mazený a není skrčený někde, ty a nečíhá. Já nevím, jestli tohle je Bob anebo Bobek. No, klobouk tu není, to bude nějaký prevít, akorát přes polní. Tady to nic, tady je jelen, ty. Co je? Jo, zima. Kolko? Tože? Jo, seber to. Minus 24, že nic neřekne ještě. Zahřej se během. Vem si větvičku. Prej zahřívá smích a se s tím klackem můžeš jim rát a... Já nechci. Psí žrádlo, co někde zahodili, to jíst nebudem. Tady nic není. Minus 20. Tak jsem blázen. Je oblečený. Teplota minus 24. Podstavá teplota. Kalorická rezerva. Jsem z toho blázen. Podstava teplota je minus 4, ale to nemění nic na tom, že je zima jako prase. V tom případě jdeme tady do tohoto bungalovu červeného.
Hele, traktor, jsem to říkal, že to nějaký bude. Taky by to mohlo jezdit, že jo, traktor ten jezdí furt, ten je nezničitelný. Teda až na tenhle ten, jak tak na to koukám. V traktoru, čokoládová tyčinka. A jak nic, tak vylez. Vylez na druhé straně, vylez, dobrý. Takový chyták nějaký. Takhle nebudu komentovat ten terč. A sice vím, že moje střelecké umění je jako hlavně umění pravděpodobně. A tady zase to mám moment, já si zapálím tady, jak něco vidíte. Nehledě na to, že já vidím taky kulový. A hlavně taky, že jo, musíme spotřebovat ten petrolej, který ho máme hromadu. Co tady v těch sudech? Ohniště v sudu, aha, dobrý. Bedínka, jasně, to půjde spálit. Tady je auto zase nějaký. Hadr, tu jsem si mohli vzít. A cedrový dříví, super, to půjde spálit. Kolik nás bývá? Asi 9 hodin denního světla, hele. Kvalitní nářadí, no, to jsem taky v životě nepoužil tady. Jako, by to asi šlo, kdybych tady dělal, že všechno, co se dá dělat, ale brousek. Šuplík. A my taky ne. Nožík máme. Mraní pírko. No tam se zase nezatíží. A boj, hezky. Máme možnost kolikrát nabít to. Jo, jsem se chtěl podívat, že když dám takhle váhu. Teďka máme 29,78. Ale já myslím, že jsem to zkoušel už i to, i s doplněním třeba jakoby paliva, že jo, do svítilny, tak on to opravdu počítá. Jakoby pořádně, jo, že prostě když to nalijete do té svítilny, tak to neznamená, že to, no, 29,80. Počkej, jo, jakože nabiju náboj do puška, puška je těžší. No tak proč ne, no, dejme tomu. Už jsem teďka chtěl právě jako libovat v tom, že když si třeba dáte olej do té svítilny, tak máte jakoby pořád stejným, že jo, stejnou váhu, že mu takový neodečte, ale přepočítat do té svítilně. A hele, pán. A pravděpodobně teda vypadá, že nechci čapku. Že náboj to očividně počítá nějak jinak, svazek troudu, ale to bychom mohli. No jo, tak sousedství nic moc, ale dobrý. Kovej stůl, tady jako nic. Pod stolem asi nic není. Co tady? S těma balíkama. Tady je ta sláma, že jo? S tím by taky přeci mohlo něco dělat. Cedrový dříví na topení, jedlový dřevo. Tady, tady chvilku asi možná vydržíme, i když ta jako nevím, jaké mu teplo. Teplo dobrý. Minimálně byste mohli uvařit třeba kafe a podívat se, jestli to není něco užitečného. A pak asi vypadnou zase směrem dál. Takže jako co tady, že jo? Dělal nějaký fušer. Ne, pryč. Tak to je tady. Dezinfekce. To vezmem. Ten člověk mě neví, kde se to bude hodit. Ale tam je to vypadá jako palivo do svítilny nebo něco podobného. Suši a kvalitní. Lahev s vodou, dobrý, to vypijeme pro chláků, že vezmeme si to, pak to zahodíme a podíváme si, jestli je možné něco opravit. Tak možná to vypadá, že když nic sněho, že bychom to tady asi jenom tak jako tady strávili nějakou. Já vím, že to prkno vysoký, ale zase tak vysoký není. Je takhle, ty jsi moc těžký, ty nevídeš na prkno, tak to máš říct hned. Kniha. Jo, něco vyhodíme. Jo, 32, to je opravdu dost docela. Takhle, úkony, tady s tím nic neuděláme, na to potřebujeme srnčí kůži. Jo, koukám, kde má boty, tady na ně koukám, to je taky. No minimálně můžeme tady koukám něco sníst, co tady to. Já zase jako přijde tady, když máme semhle, tak tohle to určitě nevyhodíme, protože toho to nemáme vůbec. A my můžeme vyhodit tu dezinfekci, protože máme kvalitnější. Tady to necháme, když se podíváme tady. Sirk, no ne, že by to byla nějaká váha navíc, no, ale rozhodně nepotřebujeme noviny, protože máme trout, že jo, máme tady sebou jednu větev, to jsou tyhle ty prevíty na rozdělávání ohně, mě takové přijde to blbý to sice jako nepoužívat, ale na druhou stranu to nechci použít, kdybych to pak potřeboval nějak nutněji, že tady jich je 5, zahoď to. Čekaj, to nejde jako nacpat třeba do jedné tý, do jedné krabičky. 7, 11, 12, tady to zahoď taky. No, podáváme 30, máme křesadlo, kdyby náhodou, jedny sirky, druhý sirky, třetí sirky, tady to jsme prohlídli, oblečení, tam není co zredukovat, žvanec.
Co bychom mohli sníst? To je nějaká ta limča, že jo, jsme našli někde. Jo, máme hodně, no, sníme sušenky, protože po ní dostaneme samozřejmě žízeň. Tak, vypijeme vodu. No a je to takový mnohem veselější, stejně jsme moc těžký, nevadí. Tady asi konzeta, to si necháme, pušku si necháme, já myslím, že to říkal, že by to bylo možná jako dobrý vyhodit, ale... No takhle mluvím, venku spát je stejně, že jo, takzvaně od tlemu, ale... Já vím, že když to zahodím, tak to okamžitě budeme potřebovat, takže to jako necháme. Úkony, doplnit palivo. Tak, zpátky. Ale jako vlastně tady, když máte zapnutou svítilnu, že vám ubejvá jakoby tady ta váha. Takže on to odečítá vlastně tu váhu z toho. Tady není co zahodit, tady co, tady je ta kůže. Pět dní schnutí ve vnitřních prostorách. A tady nahoře, to je proschlý, 12 proschlý, 29 proschlý. Já schválně, nechám si to ještě u sebe a uvidíme, jestli to prosychá, když to jakoby jenom držím takhle v prackách. Tohle to sice váží 0,0 prd, ale nepotřebujeme to. Pírko máme 0,1. To jsme si moc nepomohli. Tak co ještě můžeme zahodit? Obvazy si necháme, tady není co. V případě dáme žvanec podle kvality. Ty máme toho spoustu, beru hromady. Ale 50, šup zahodit. Tohle to opravdu necháme a tohle to váží 0,01. Můžeš to sníst? Můžeš, tak to sníst. A to byl takový drobek, to tady vysrkával docela dlouho. Tady taky nic asi nebude, 25. Máme to sušený hovězí, když neváží že vůbec nic. Dává to 350, tohle to je těžký jako kráva. Dává to 600. Šup, šup, tohle to volejovky váží málo a jsou taky 300, tak to je asi takhle dobrý. 29,9, no ještě něco by to chtělo zahodit. To, ne, ještě stejně něco necháme. Unavený, stejně unavený, takže když tady hodíme chrupku, kovový hrampádí, petrolejová lampa, psí žrádlo, nechceme po Žerikovi. Najednou jsou no to víš jo, těch kladivo ještě těžký, blázen, ne. Tak tady nic a tady taky asi obvazu máme dost. Dobrý, takže tady už nic jiného nepotřebujeme. Tady určitě se něco schovaného, jo, já tady zkouším spacem skákat, marně jako blázen. Jako, že by třeba se vyplazil jako na tu jednu bednu, z ní se překulil na tu druhou a podíval se, co za tím letím, no asi radši ne. Chůze na prkně, to už vůbec ne, to je... To, do té díry bych spadnul, nebo by se do ní... Moment, jako, počkej. Chceš, že se nedostanu zpátky. Ty, ty akrobat tohleto, no nic. No tady se nám ten spacák zrovna hodí, protože tady totiž jakoby není někde chrnět. Když se podíváme dovnitř do auta ještě. Jasně, palčáky, ale máme lepší rukavice, takže nechceme a jinak tu nic není. No minimálně tady můžeme někde sebrat, že jo. Tady je dřevo a tady taky myslím něco bylo. Cedrový dříví. Hořlavina. Nepovinu. Ale tak jednou spotřebujeme, potřebujeme tady mít prostě trošku menší váhu a dvě nám stačí zase jako takový blázen se nejsem, abych tady takhle šílel. Když tam přihodíme dřevo, tam máme hodinu 36, krásný teplo, kolik máme pití teda. Pití máme 1,35. Zbývá nám kolik? 8 hodin, takže si uvaříme si tady ten čaj. Blinkový čaj uvařit. Tak zavřít, vypít. Tak to by bylo. Teďka tady najdeme ještě nějaký klacky někde. Už tady nějaký dřevo určitě bylo. A jo, ten brousek, jaká kvalita? Stovka, výborně. Je ten náš ten druhý brousek, ten bude tady někde, hele, aha, 95, furt je lepší než, furt je lepší z toho než 95, tady bylo někde prkno.
to bychom měli. Udělám jenom jednu věc, já si tady převařím nějakou aspoň vodu. Aspoň ten litřík, když nic jiného. Naházíme tam do toho dříví a chrupneme si pěkně ve spacáku u ohně. Uvařit vodu, tak. Hodíme tam i ten druhý klacek, kde tady stejně, když budeme chtít, tak tady prostě vlastně, rozsekáme ten nábytek a můžeme pokračovat. Tady cedrový dříví, přidat palivo, šup, nazdar, vytvička, čau. To tam házet nebudeme a máme teda 3 hodiny. V tom případě vezeme tady pana spacáka. Tábornictví asi. A tady jsem to pěkně upní a dáme si 3 hodinky spánku. Tak a je to řízeno. A venku se nám krásně zprasilo počasí. A jako to jakože totál teda. Jo, podle zvuku vánice, super, výborně. Ježiš, já jsem ji zapomněl vypnout tu svítilnu, ty, já jsem trouba. No dobrý, no, ještě máme hodně toho oleje. No je vidět, že počítají se vším, takže i s takovýma trotlama, že si zapálí svítilnu a nechá ji pěkně vyhořet. Rozhodně se ale musíme nějaká po spánku napít, protože je vyprahlej. A dojíme ty sušenky. Dojíme tu tyčinku, kejme, nedojíme, tak se ještě napijí. Tak máme kolik váhu? 28, to docela, zrušit, nechci zahazovat vodu. Docela jde, akorát, že tady v tomhle počasí nic dělat nemůžeme. Takže si teda dáme, to máme studium mezi tím, tak si dáme hoďku studovat. Jo, tak studovat hodinu. Světla je dost a stejně nemůžeme dělat nic jiného. Jukneme se ven. Nejdu ty dveře. Ale jako vypadá, že to uklidně možná jako, když nic jinýho. Uklidňuje. A nic, jdeme dovnitř. Tak si vlez na světlo. Na světlo. Tady je světlo. Musíme tady ještě hodinku počkat. Kolik máme? 23 minut nahraných. No, uvidíme, ještě tak to rozkousnu na 2 půlky. Jo, nepřestává to. Tak dobrý, dáme studovat zase. Tak co teď? Tak dobrá fujavice teda tohle, takže byla mlha, pak se rozjasnilo a pak se to celý zmršilo. Stále nic. Vypadá, že asi nastudujeme celou knížku, ale to ono se hodí bude, to nevadí. A moc velká tma. No nic, no, tak v tom případě tady skysneme do rána. Jaká je tady teplota? Pocitová teplota a minus 6, minus 5. To je pěkný. Někde tady určitě bude ještě nějaký dříví, podle mě. Jo, ten asi dříví nemá. No, tak stejně jedno, tam může maximálně že vylíst nahoru, tam bude teoreticky větší teplo. Bo jako by mohlo by být. Můžeme tady se pokusit vyjít na to prkno, vezmi si tu sodovku. Si potom dáme. No nic, no.
Já jsem ten spacák nechal dole, že jo? Trouba. Tak nic, no. Uvidíme, že nezmrznu, teda, no, nemusel by. Teďka je zima, sucho v puse, jasně. Ty já mi jde tu surovku, jak si dlejí. Vlastně z ty sušenky je ten zbytek ještě. Teďka dojíme takový ty zbytky, to tady nepřekáží všechno. Tady to taky můžu dojíst. A to je tak asi všechno, nic ostatního jako načnutýho není, tak ještě napij. Ale jako ta fuj, aby se teda pořádná, to jako ty, aby se držel takhle dlouho, tak to je docela jako hodně. Svít, začne svítat, ty, on už není unavený zase, aha. Tak si zahraj karty sám se sebou na 2 hodiny. Plota. Sice na to nevidím, teda pochybuju, že on jo, ale jako, že to baví, ať si to užije. Teďka jsem ztratil spacák, tady je. A za 3 hodiny začne svítat, tak se ještě 3 hodiny chrupní. Zase sucho v puse, to je žrout, taky furt pije, nebo hlad, nebo unavený, dělej. A to bychom měli vypít to. Plnej žaludek, to je ještě docela dobrý, dej si tady ještě chrupu, nemůžeš, tak si tady dej karty. Světlo? No, světlo. Jo, koukám do země, aha, světla je dost. No, takhle. Já myslím, že tady utneme a budeme pokračovat v dalším dílu. Já teda začnu asi nahrávat hnedka po tomhle tom, takže to pak třeba zkusím dát nějak rychle za sebou. Takže pro dnešek to bude všechno a uvidíme se někdy příště se u dalšího dílu a já jdu nahrávat další. Tak zatím, ahoj.